Vážení a milí, já vás tady vítám po zemšení. Dneska vás vítám u další premiéry, toto nebude stream, samozřejmě nevadí a pak až to bude aplaudnutý, což vy už se budete určitě dívat, tak nejspíše budu u chatu. Kdybych náhodou to nestihl nějak usnul, anebo se to aplaudovalo strašně moc dlouho a kdo mě nezná, já jsem pozemšťan, dneska mě tady zastupuje tenhle ufon a se mnou je tady Kirito, pozemšťan. Darek. Pozemšťan Maser.cz. Samozřejmě nejspíš dorazí i miminko od Masera, tak bude něco koukat. Miminko? Jo, no, miminko. Miminko bude s tebou pak hrát. Který? Miminko, Dominko. Losos, pan mladý losos. Zde bude koupat tady v rybníku. Takže, aby jsem nezapomněl... Tak vyberme si. Dneska je to ohledně mě. My už jsme spářený, nebo ne? Jo. OK. Myslím, že jo. Já se jdu podívat, co tady mají nahoře nejdříve. A mělo by to být v 60, jenže nejspíš se to bude dlouho renderovat, tak omluvte, samozřejmě ti světelný léta dělají svoje. Já mám tady nějakou výbavu, hele. 136, ale já si to nemůžu koupit. 136. Vždycky tu výbavu si ber tu lepší, jo, prosím tě. Já se musím nejdřív F1 podívat, jak jsem na tom. Slípko, slípko, pojď ke mně, pojď ke mně. Hele, 152 mám, 135 bych mohl prodat. Mhm. Když máš nasazenou na sobě třeba plásnu stovku, ale máš v inventáři 200, tak si vemu tu 200 a tu stovku prodám. Jo, tam 101, defeat. 54 boty, potřeba bych ten ubrousek, co má na prdeli, na kakošky. Já vím, no, to právě musíš hrát ty mise, no. Ale helma je, helmut stojí za prd. Helmut asi koupit. Já ti... 153. Já mám helmu 136 defend. Já už mám 153. Chy. Jo. No. 112. Dobrý, a nějaký checkpointy? Teda body můžu přidat. Máme na fire. A... na swarm granát. No, to je všecko. Tak. Kecky. Ještě se podívám tady v tom obchodníkovi, jestli má něco. Dusklight shard, to nechci. Nejsem 20, sako. Hele, počkej, cloak, to je ten hadr na utírání zadku, to mám v 90. To si koupím ještě od něj. A můžem vyrazit. 134 boty. 35 kluk. Nemáš místo, prdej. To keca. Něco zkusím. Jo? Boty má 154. To se nevyplatí. Koukni, Masere, co má na zádech, jo? Pověď, tu se jdu dívat. Kde jsi to... Yeah! To máš na saláty, hele. Kde jsi to sebral? Já nevím, počkej, jo, tamhle, už je. Tadyhle u tohohle, týpka. Kde je u toho? Jo, už běžím. Ale to máš za ork? Tady u tohohle. Takhle, tady jsem ještě nebyl. A u toho vedlejšího jsou nějaký úkoly. To jsou úkoly na mulťák většinou. 163 primární zbraň. 163 katana. Ale já ji nemůžu koupit. Od kolikátky level? Ne, protože nemám místo, že jo? No tak něco by prodávej, ne? V inventáři nejdřív. Snipeku si nechám, to je nějaká speciálka. Ohnívka, tady je rychlá, nějaký rychlo palný zbraně, takže. No, to tebe prodám. Je dobrý, že nemusíš vyblejvat. Tak pojď ke mně. Už ho mám. Mám taky něco. Vypadni, jak si od něj, já se klikám úplně blbě. Díky za nákup, přijdu znova. Ale nemám ho nasazený.
Kolečkem, roluj. Až uvidíš na zádech. Meč. Musíš si ho nasadit ještě v inventáři. Jo. A pak roluješ kolečkem myši a... Jo. 128, to... hele, mě to hyplo ještě. Nice. A jdem. Jdeme. Tak vyberme si. Jo, počkej, to musím jako dát. Planetu máme. Open charger, že jo. Ne, charger ne. Kde to je? Direktor, jo. Dneska pojedeme jenom mečem, a co vy na to? Oj, to jo, to bude challenge, jeden meče. Takže jdeme na Titan, jo? OK. Mám nějaký mission. Visit command, sirena, máme sledovat v pacifickém oceánu, najít nějaký příkazy a takové ty věci, blablabla. No, tak se tam portnem. A tady... Když tak si tam můžeš dát pointík, že na to klikneš ještě. Jasně, no ale... Potom až budem na té planetě. Počkej, já se musím portnout. Jo. Ty máš o něco víc, tak mě budeš chránit. Jo. Co jich pro tebe neudělal? Dobrá věc. Ani to první, ani to poslední. Bez kebabu vůbec nikdo nežere. Jak to máš naplánovaný s tím Twitchem? Kdy potom přejdeš? Asi příští měsíc to udělám. Budu být svobodný a všecko. Jako ne, zatím tady, vem si, když si představíš všechno, já to dělám i pro svoji historii, že až nebudu moc mluvit nebo něco se může stát, tak se můžu aspoň dívat, že jo? No, asi. Já zas máce. Já jsem koukal třeba na starý gameplay a let's play, tyjo, to byla taky švanda. Víš, co mě napadlo si stáhnout? Ten, tu hru... jak vám se to jmenuje? Butlerite. Jak je to free? Jak tam bojuješ dva hrdinové proti dvou? Jo. Teďko na to i koukám, tak jako docela masakr. Tak. Tak jdeme challenge, jo? What the fuck? Je na mě. Nice, ty vole. Já mám salám na papriky, ty máš na to, na rajčata, nebo na co máš? Hele. Aha, ono to je omezený, lol. To má nějakou... průhledný. To má nějakou výdrž. Tak jdem. Jo, jdem. Jdi misi a... Počkej, čím ono to je mapou? Jo. Jdeme... Máme jít nejdřív semka, tady máme mission a tady máme mission. Tak tam klikni pointík a... Už ho vidím. Může mít... Co po nás bude chtít sirena? You know, I've fought on every battlefield in the system. Mars, Venus, the Hive Dreadnought, you name it, I've been there. Jsem něco dostal. I've never held a front so determined to fall, literally into the ocean. We've tracked a crew of Fallen to an auxiliary control center. If we hit the wrong switch in there, we'll have water over our boots by morning. Go remind them who owns this rig. 15 kilo. Ty krásno, to jsou odměny, hele. 210 cloak, boty 210, všecko 210. Ale od nějakýho levelu, ne? Level je od 16. Tak to nemám daleko. Ale to nevadí, co se nahypujeme. Nejdřív jdeme teda tamhle to vyfajtit. Tam dolů někam. Jo, za tebou. Jestli už jsou tady hoši. Ty se sportnul, ne? Tady nahoře máš skočení dolů, ne? Hele, první potvorák, pojď. Čau, kámo. Ty vole, jednou jsem seknul, ale mrtvej. I ty lordi padají, jak to jsme. To je dobrý. Jo. Počkej, ono se to nějak dobíjí. No, musíš sbírat ty náboje, ne? Ty... Fialový. Jo. Ale dá se s tím pořád sekat. Hele, tady si nechal ty koule. Varlata. Já už jsem si ji vzal. Počkej, nějak se tu setmělo, ty jo. Hele, tamhle, dolů máme jít. Jo. No, a řekni mi kudy, jo. Tady se skočíme dolů.
Heat signal suggests they're offloading ordnance. Já ho ztratil. 70. Jdeme tam, jdeme napravo, pojď. Takže si pomůžem. Break it up, Fallen. Or you'll break them. To je stejně jako opět zbraň tohle. Pojď sem ty hajzle. Klidně, jestli tam nebude aspoň 60 palců, tak jako já už další streamy nedělám. Ne, dělám si srandu. Samozřejmě ty streamy jsou hlavní náplni. Ale... Na, au. To bolelo. Čím ono se to dělalo? Kvečkem? Jejeje, já umřu. To bude těžký ho sundat jenom katanou nebo salámem na okurky. To. No. Nesmí se k nám dostat to dělo, jinak je to easy, že jo? Ty šmejdi samozřejmě. Au. Kolik toho má? Že víš, jak ho bevlou sundovat tím mečem. To je právě ten challenge. Nebo si to necháme na později? Okej, tamhle. Jednu kouli, prosím. Teplo, dělej. No. Ale ty RPGčka si vezmeme, ať to máme rychlejší. No, jasný. On si mě zaměřil. Pojď, půjdem si vzít RPGčko. Počkej, já to tady. Kde jsou? Tak pojď. Tamhle. Dělej, hoď to tam. My mu to... Hele, já se starám o koule, jo? Ty se postarej o zbytek. OK. Deploy, dělej. Protože do toho nemám náboje. Kolik máme času dost? Kde je další? Tady. To není dobrý. Hapka. Nemám hapka. Z toho demknul? No. Ještě kousek, kudy. Au! Asi dva. Za těma koulema seš v pohodě, jo? Co ještě někde? That's the last scorch cannon. Oh, hezlý kurz. Won't get their claws on these. Nice, ale rozsekal. Já jsem v něm. To je hotovo? On je tu druhej. Jo, vážně. A jo? Ty kráso. Au. Jo, ale katana mu bere dost. Ale já za chvíli chcípnu. Dobrý. Že bysme tak... Guardian down. Jo, master down. Že bysme to já taky. Konečně dali, tyhle, protože tuhle misi už dělám nějakou delší dobu. Au! Ty kráso! Ještě kousek! No pojď! Ještě jednou! Nice. Ale uchcipnu se! Počkej, já taky. Uff. Tak jo, jdem si pozbírat, co tady vybylo.
Jaká odměna někde? Nebudeš mé babičky prát! Je tady někde zvou ještě a já je nevidím. Za tebou. Kam zombici? Dobrý. Já jsem ještě nesebral vůbec do toho náboje, kámo. A už jo. Tak. Další. Pojď sem. Tam, tady je ten blbec boss. Jo, toho musíme vyndat taky. Už není. Pojď za mnou. Běžím. Co to jde? Truhlička. Počkej. Tak, aby jsme nekákli. Dobrý. Já budu mít za půlku. Chci mi toho stihnout co nejvíc. Tak ukáž mi si. Nejdřív budeme trošku fajtit a postupně se budeme probojovávat. Já vem si toho jednoho. Lech mi taky dědu. No. Hele. 30 metrů. Ale za zdí, ne? A to je ta truhla, ne? No vlastně. A proč to hajti jako takhle? No myslí ne, dej tam tu kampaňovou. Tím se vyjek spíš rychlejš. Počkej, Emko? A měl bys jí mít na týhle planetě někde? Tady. Někde. My jsme... Jsme tady. Máme sundat... Nějaký... No a ty když dáš mapu... A klikneš si na nějaký, já nevím. Jaký ten úkol. Počkej, jdem se ještě podívat za tou sirénou, jo. Co jako sirén? No já ji říkám siréna, to je někde nahoře. Já třeba tady vidím úkol. Jo. A běžíš správně, už ne. Běžím správně, neboj se. To je takových cestiček. Něco po mně střílí. Už jsi blbě. Oši a děvčata, kudy se tam leze? Čekunda, teda buchta chlupata. F1, mám nějaký artefakt, co chceš F1? O, já mám nový. Pozor, tyjo. Takže co si můžem... Goblin. To je super charger. Tak co, už jsem to splnil, nebo mi to nedáš? Nice, dostal jsem nějaký nový zbraně. A možná i helmu. Takže počkej. Jo? Hej, mám dvoustovkovou helmu. Budeš se mi koukat moc do ksichtu. 155 rukavice a ještě tady něco bylo. 52, 153, to je o jeden. No tak. F-ko. Cože? Padly nějaký bedny, tyjo. Boty nic. Uj. Tady nic. Desát jedničko. 24, 26, 22, 10. Tak jo, já frčím za tebou.
Ty ženský budu moc až po 16. Mapa. Jinak mám misi tady. What? Ale tam musíme zaletět. No tak to nevím. Máme zničit nějaký stroje, jestli to chápu správně. Že jo? Kde poseš? Teďka se portuju. No tam letíme na raketě. Jo jo. Da. Zombíček mi přestal fungovat. La. Tak jo. Mělo by to být, jo, je to označený, super. Aaaaaj, to je ostrej. No, no, nebude růžová zahrada, 15. A co tady? Odstartovat misi. Au! I presume Sloane's briefed you. We go in, we scare the Fallen out of the control center, we get out. Affirmative. Reports say we're dealing with one captain and his crew. This should be routine for someone like you. Jsi tam nějak zasekne? Máme najít nějakou... Jsi nějak daleko. Nějakou kontrolní místnost. Ty jsi daleko. Čau. No. A kdy? Jsi mejt sem. Ale tam je bedna. Kde? Tak už ne. Ty ukradli. Já to ne. Jak to děláš, že jsi ne? Je takhle, jsou tady nějaký stroje. Tady je něco bílýho, co to je? Stříme nahoru. Počkej, já jdu zničit tam toho šmejda, ať tady střílí po mně. Tak se tref. Trapasy. Tady je, jsem nahoře. Tady je bedna taky. Sud nebo tak nějak. Jo, dobrá, běžím za tebou. Au. Tak super. Varlata. Jsi tam spadnul nebo co? Kdy se tam dostanem? Dobrý. Čekám na mostě, na přechodu, jo? To za tebou. Dobrá. S mečíkem. Mečíček. Mečí. Víš, to tady svědčí. Jo, jedem. Do prčic. Takový hvězdný války. Mhm. Tyhle, já si fakt vzpomínám. Guardian down. Oh! Kráso! To byl rek. Tak nevím, jestli je dobrá tady katana jako. Asi ne. Aha, oni jsou imunní. To je jedno, lol. Křápne za 220 jako. Rej doporučený 220 musíme mít. Tak já jdu s gunou, hele, já to jinak nevidím. No ale ty nerozstřílíš ani. Počkej, to šlo něčím. Jsou imunní. Já tam nemám gany, já musím jim... Počkej. Vyměnit gunu. Já je nedostřím ani jednou zbraň. No, ohnivá možná. Jak si to tam dám? Já nevím, jak ji nasadit zpátky už.
To je takhle, ale proč to nejde u ty třetí? Speciál. A je, karamba. To jsme pěkně v rici. Počkej. Aha, 220 si říkal, věď, tak to neuděláme, ani kdybychom se po... Tak se jim musíme vyhnout. Fajn. Pokud možno. To se musí dát první. Já věřím. To asi neproběhnu. Proběhneš. Vy nejsou tak rychlí. Au, au, au. Ty, kde to je? Dolu. Doprava. To jsou umoní, no? Energy spectrum matches this servitor's. It could be a coincidence. No a to musíme sundat. Jo. A to nesundáš. Takže tvůj plán šel do kytek? Zkusím to ještě jednou. Když já jsem prodal ty zbraně, které na to fungovaly, víš. Ticho bude. Máš na něma dva otazníky? No, když do nich střílím, jsou imunní, tak poběž. Tak ty nezabijem. Zabijem. Co musíme vylevlet. Nezabiješ. Tak tohle no, sami se docela... Doporučená zbraň prostě, palná je 220. No, když klikneš na F1, tak máš power kolik? Já mám 153, takže nemám šanci. Já mám 131 teďka. 153 mám to, cloak. 154 boty, 150... No asi budeme muset levelit ještě chvíli, anebo můžu si změnit skill. No levelit, co jinýho? Oh. 1% defending enemy. Jo. Já si dám razení. 10. Kasedul. Moment. Já se levelím. Když ne. No a kde se, jdeme levelit nejřív teda. Že bude trošku složitější. Dobrá, s tím jsme nemohli počítat. Padám. Musíme to vzít gunama, jinak to dlouho bude trvat jako. Tady ty sundáš na mečem úplně nádherně. No já jsem zapomněl svoje skilly, čím se to mačká, už nevím. Q E? Nebo ne? Q něco. Q, V, F. Jo. Tyvo, ale já vím, jak bysme je vyndali, já si tam dám ten skill vohnivej. No, ten byl taky imunní vůči nim. Jo. Jo. Na ty skilly. Jo. Tak to je, hele, náboje. No, konečně 10. Tamhle jsou varlata, pojď. Byli imunní proti i ty ultimátce, co máš. Aj. Ty můžeš vzít taky, když je vezmu já, nebo ne? Jo. No, to je super. No, ale my se musíme nalevelit nějak. Zastav. Takže... Hele, tady se něco děje, pojď sem. Možná přes tu věž, když půjdem, tak se nalevelíme. Jo, něco tu je. Hoši, už vás vidím, pojďte, jdeme si hrát. Jo, tady to půjde. Další varle. Tam, kde je to červený, tam jich je hodně, no. No.
Tady jich bude vždycky dost. No ale jede to jenom po 80kách, to chce kombovat, ty ale. Teď jsem viděl, tady jsou varlata. Je to třeba jede pod 25. Jo. Jak jsou slabí. 20, ono záleží jaký je to animák. Tady ke mně, tady jich je dost, pojď. 90. To je různý, jo. Jsem dostal 200 teď. Jo. To záleží kam je trefíme, no. Tady vevnitř by mohli být. I s tou čarodejnicí. Varmantis, dostal se nějaký šmejtr. Kolekce, toho se tady nevšim v rohu, co? Loot. To nedostávám XPčka. No to nevadí, ale dostávám za to prachy. Banály jsou hlavy. Jak vždycky odlí. Jak je vždycky dosakneš a oni odlí. Jo, na půlky. Hele bosík, jdeme na bossa nejdřív. Jo, au. No, tak málo za něj. Co to ne? No bože. Teďka by tady to měla být bedna, ne? Je nahoře něco, je. Zelenýho. No, není. Mě to ukazuje něco zelenýho. Jo, to seš ty. Tak. Jo, to je těžký. Hmm. Oni se nám schovávají normál. A našel jsem. Level up! No to snad ne, já ještě ne. Vidím na mapce, ale to tak všecko. Většinou taky, koukám podle mapky. A tady je další nepřítel. Sorry chlapci, já mám. Ale když tady vydržíme, tak by se měl objevit prapor, myslím, ale... Mám boty, 1-1, zelený. Mechanik. A tady je bedna. No. Tamhle je frajer. Double. 155 teďka dostal, tak. Už se tady valej docela ještě, pojďte. No, nejsou šilimáni. Vedám šulimáky, kde jste? Šulimák. Na levo. No tak, ty vole, třikrát obysnu. Nahoře zas budou. Dole, já si beru ty nahoře, si vem ty dole, dobrá. Hm. Ale! Další někdo? Nikdo. Jo, už máš 15. Nic není. A? Ale do prčic, tak se tady nesekej, vyskoč mi tam. Oh.
Jo, čarodejnice, elfu. Už na ní. Taky mi ubral ze všech nejvíc. Mracha. Pane králi, končíte, vaše vláda skončila, počkat. Tak. Taký běhání kolem do kolečka. Že? Ty máš chybí... vždycky dostat. Mě chybí, kdyby se potřeboval nějaký pořádný fight, mě chybí asi 35%. Tyhle. Tak teďko máš... Čarotka! Já to vezmu gunama, protože jinak to nejde, hele. Díky za pomoc. Jo, máme tady společnost, konečně, trošku. Kde jsou? A! Stovku. 96, už je to lepší, když se tady hrnou. Jau! A co tady střílíš? Hajzl. Napchat, někde tady za zdi jsou. Otáv! 20, 40... Kým byla? Pánvičkou je vezme. Jo, mi utek. Běhal furt do kola. To jsou hajzli si, bro. A dost. Nice, sniper down. Je, yeah, tady je taky loot schovaný. Na jednu ránu, 105 za něj, hele, ještě tak 15%. Možná 10. Fuck ty. Jo. Měl by tady být loot, ne? To já jsem na 15% teprve, na další level. Jo. Tady někde napravo, to vypadá... Já bych řekl, že něco přijde, kámo. Nějaká bouřka. Kde jsou? Jo. Jdu to aktivovat. Jde pod sem, hej, co se mohli musím hodit. Jsem to aktivoval, jo? Jo. Takže bude nepřátel dost. A XPček taky. No, už tady po mně kropy je to. Dobře. Tak já si tady počkám. Dobrá, dobrá. Jo, pod schodama byl další loot, kdyby s náhodou. Já jdu fightit. U s tebou. Jo, mám tady Lorda. Ne! Tak tam ti hlubu bohužel nepomůžu. Ošiv mě!
Hello. To bylo dobrý. Truhla za tebou. S Lordem. Tady. Vidím, vidím. 250 odměna, občas toho padají XP, což je dobrý. Nebo to musím aktivovat taky. Tak. Public event za 3 minuty, ok, bude veselo. Dáme si kebab, co? Co, jak jsem tam zlítnul, co nemělo chybu. Kukám, ty máš taky Helmuta, co? Už mám 165, takže už za chvíli na to budu moc, ale ještě ne. Já nemám. Už letěj. Jo. Au! Zobání. Další obyčejná gana. Odkaď? Tady se válela. Válela na zemi. Kde jsou? Asi... Zatím je to volný. Pojď ty šmejde. Čekaj, tady je ještě vysílač, ten se myslím taky má aktivovat. Ten jsem právě aktivoval. Super. A fallen antenna. The fallen houses each used to have their own unique encryption, but now the codes they're using are all variants of the House of Kings. Ty máš nahoře? Já se podívám, když se je takhle veselo. Zatím lepšího nemám. Mám armor, jo? Tak se podíváme, jestli je lepší nebo horší. 52. 172 nasazuju. 54. Tak kolik to mám? 168. 9. Vypadlo. Oni můžou hejtit i takhle, hejzli. Díky. A? Ještě minutu. Už mám 170... Ne, 144, proč to kleslo do prdele? Jsi dal slabší. Nasadil. 154. Ale když tady je 175... A pak 154 cloak, jo. Ty vole. Já nemám nic pořádného, jo. No to je to nějaký bordel, ne? Ale doprčic, ne. Už za chvíli chcípne určitě. Jak chcípneš? Chce jdu schovat. Tamhle máme nějakou bedínku, kámo. Tak. Kde? Mě to ukazovalo na mapce. Jo, to ukazuje normálně. Já jsem prdel ty lepší rukavice určitě. Co se stává? Čtyřicet jedna. 55 defeat. Už je tady. Já slyším. Vrať se. No dobrá, tak mám 144. Vezmem si ledový páně. Au! Je to kouslo. Break it up, fallen. Or you'll break them. Lorde, seš na zemi. Helma, dvojk 1,2. Ja, je tu. Pojď, kámo. F-ko, charge. Já nemám nic, vole. Ušli mě náboje, to horší.
Ona pryč, pryč! Koule, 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 koule. Koulej se koulej. Pojď. To se healuje a já taky. Jo, tohle je v prčici, ještě tu druhou. Někdo musí fightit, já nevím kdo právě, jestli já. Je po něm všichni spálej, ne? Ty vole, zrovna dojdou náboje. Pojď, dělej, dělej, deploy. Deployu, jde tu ho. Chce mu na chrpáči. Nice, na 16. It's down. Demolish that one. Au. Heavy losses for the fallen and a tactical advantage for us. Good job. Kuličky si berem. Domů. No to je všecko. Počkej. Padlo mi něco lepšího? Tak. Jaký skilly? Deadly Rage. Jo, F-cam, blink a takový ty věci, jasně. 60, 200, to si nechám, tohle to prodám. Už nebudu potřebovat, když mám 200, že jo? Nevím, no. Možná bych si to měl nechat. Mám power 168. Huh. Já 144 jako. To je málo. Já hodně málo na 200. No. 169. Boty 154. Survival Hunter. ...35, 154, 176, 176, pojď. Tady je další. Tam je další... Boss? ...event. Jo? Kde, kde seš? Když dáš mapu. Tak takový ten fialový... No, jo. Prostě to prostá čárka. Tak jo. Tam klikni a tam půjdem. A já tam nemůžu kliknout, to nejde označit. Ne? Můžem se tam portnout. Tak nemůžem... tam portni. Počkej, nemůžem se tam portnout, no to ani nejde. Jde. Čím? Je tady mám, to nechci. Když na to klikám, my tam musíme dojít, kámo. Přes ten most. No, tak tam dojdem přes ten. Ahoj. Ahoj, díky za náboje, frajo. Třeba bych help. Jo, já se snažím. Jsi ale za zdí. Prčic. Ty vole, kudy? Orle, pojď. Tady přes trubky to půjde, ne? Dobrá. Už vím. Ha! Jo, Lord mě vyndal ze zádu.
Kuzičku, díky, ale. Hlava pryč, kozy pryč, děkujem. Tak jdeme na ten most, no. Takže kudy to bylo? Já jsem na blbé straně. Techni ty, Marcho. Vyvodě. Jo. Kde seš? Jdu přes tento. To je, já jdu správně. Jo, já jsem si stočit. Au. Tě vidím. Tohle to jsem přes něj mohl jít už před týdnem jako. Tady chodím dokola. Tak utíkej. Tak mi řekni, když se jde, chce utíkat. Ona utíká, víš. A ty nebudeš zbrat. Mám? Nebo či nepoužíváš? Používám, mám jí v ruce, na salámy. Je! Loading! To se mi stalo poprvé, že by se loadovala mapa. Je to ono? Harry, už jsme u toho. Kousek. Čekám. Jo. A. Event začíná. A. Teďka mi to spadne na šišu a bude mrtvé. Break it up, Fallen. Co? You'll break them. To je takový malej. Pojďte hoši. Jedi. To je všecko. Tak teď ten tank přijde. Au. A jo. Au. Cílej si po mně. Tady jsem. Jaj. Vždycky na něm povozím, když už ne. Musíš pořádně se po něm vozit. Ale kope, mrcha, kope. Já tady ještě něco je! Schodili mě do hoši, nevadí. Peklátko. Já jdu pro koule teďka, jo? Au. Jo, teď si můžu na něj, pojď. No tak. O, ne. Ne, já jsem dolů. Lol. Čekaj, kde seš? Jo, tady. No tady. Jsem si na chvíli schovat za to. Pojďte. Ty potvoro. Já i tady budu honit, ne?
Kolik máme? 2 minuty musíme to dát. A jdeme Jedi. Nemáme Jedi. Jak to? Ty vole, tenhle je nějaký těžší, nebo se mi to zdá? Je těžší, no. Šeráč. Aaaa, on se zavřel! By měl být dole, ne? Super. Tak teďka vy hoši. Fuck! Heavy losses for the fallen and a tactical advantage for us. Good job. Jo, díky. Zasloužím si to. A jedna mrtvola stole. A ser ty vole. To bylo dobré. To. Ale ještě mi chybí kus labu. Na 16. Čekat, co jsme to dostali? 176 zbraň, tu si nechám, tohle prodám. Co pán dostal? Helmu lepší. Mrazivku jsem dostal. Polta vyhodíme. Nějaký informace primární. Tohle rozsadíme. Tak. 149, 153, dobře. Tak. Ale mám 170. Takej buk asi. Dva, co to je? Aha. Tak jo, koukej. Dívej. No vidíš to. Berlam rozlucha. Jdeme. Nazar. Ha, ha, ha. To musíš ganou. Dobrá, a jí rozsekol vždycky. Heavy. Tak už mám zase skoro půlku, no. Ty to tady světelkuje, to nejseš ty. No. Jdeme za ním, třeba má nějakej challenge, pojď. A on ti zmizí. Ne. Většinou když dělá kampaň. A. Kde je? A tam. Ale bedna. Ty vole, to je jak když střílíš hřebíky, kámo. Oh. Dobrý hochu. Jste viděli někdy nabíjet meč, já teda ne. No, no. Oh! Dobrý. Děláme drpy, mě to moc nejde jako. Hej, tři vraci, nebo nejsem ve mire, tohle mě nevire, je mire, lol. A já mám dvojitej. Ty už taky? Ty se snášíš pomalu, já rychle. Dobrá, musíme najít další. Můžeme tady trotlovat.
No, když se vrátíme zase zpátky, tak tam je další ten event. No, to takhle musíme courat. Mhm. Počkej, budeme za tou, já už mám... Já mám 15, ne? Nemám 16, že ne? Ty už máš 16. Tak já si tam můžu koupit defeaty. Hm? Kde je? Sirena. No, ale musím tam cestovat. Jo, prej mám nějaký aktivity, takže to nejde. 176, 150, hele. 172. Ty tam nemáš sluchátka zase. Co vypadlo? Track. Kinetic. Jo, tohle mám. Jo, už mám 174. To dělá i Gary, hele. To prodám. 173. Tak jo, jdeme zpátky, ať já můžu jít za tou sirénou. Teď jsem to asi skadil. Co tady děláte? Nic tu pro mě nemají. Pojď se mnou. Já se XP. Dobrá, tak já doběhnu, kdyby náhodou, jo? Mhm. Já se tam vrátím, protože tam je event. Jo. Já. On bude. Ale máme prej zakázáno cestování. Mhm. A... Počkej, vyndám ho, když ho napadnu teďka. Hele, já na něj mám! No vidíš to. Jedaj, stačí ti 173, už nejsou imunní. Jo, jo. Ale jsou hard. Jo. Teďka už je dáme. Tak, tady budu muset použít něco jiného. Oh, ještě dobře, velká. Okej. Kde seš? Guardian down. Oh. Dobře, to bylo jen tak ochlup, já tě to snad zvednu. Pokač. Teď už tě asi nezvednu, že ne? Ne. No. Not a coincidence. Looks like they're using servitors to wall us in. Nový objekt. Jo, ty gany jsou OP. Já tam můžu i já. Už jsme se o tom bavili. Kde seš? Acha, tady je fight, taky je, už jsem tady byl. Jo, to akorát, že jsou větší levely, no. Fuj. Skleněný mečem. Šodoko, no tak pojď. Kakáva na tebe, koukej. Tada, počkat. Kudy ven, to je kudy tam. A. Nový objekt. Tady. Půl šestý. Respawn? Tady neplatí respawn! Počkej, co to tady ukazuje? Looks like they wanted data, not systems control. Linking up with their taps. Dobrý. A to je všecko. Tady by něco mělo být, hele. A už.
Že si dávej velkýho vajzla, nebo tady pokřípem, jo? Troll. Další. Wow. Mission no complete. Lol, tak znova. Jo. Yeah. Před té kampaň, ne? Tak tam se zrodí. No, tady se zrodit nemůžeš. Já to jdu hacknout znova. Looks like they wanted data, not systems control. Nějakou dobrou gun. Co nechtěl? Nevím. Tak, idem do nich. Že jo, se... tak tohle na meče nebude. Ne, ne. Jsem skoro tuhej, kámo. Můžem je nalákat sem, tady tudy nemůžou přijít, jo můžou. To prdele. Tak pojď ke mně, já můžu tě vyhýt. Dobrý, zatím dobrý. Jo, můžou ze všech stran, musíme chodit dokola asi. Ou, ou, ou. Je po mně, potřebuji zachránit. Dělám, dělám. Hlavně se hodně hejbej, tak je to v čoudu. Ty vole, on byl nějaký odolnej. Tak pojďte švejdi. No! To je to prd. za tebou jsou dva. Když to vydržíš, já se respawnu za 15 sekund. Fuck off! Do háje. Budi gej. Jo, čím dál víc se to prodlužuje, jo? Nevím. Takže nevím, no. Prostě je to tak. Ještě 10. Dva. Jsem tady. Everything the fallen got, we've got. Jsi to dal? Máme prej vody. Som tě zachránil. Jo, dobře. No, ještě ne, ale. Kurde. No fuck! Jsi tak... Já to dostal přímo do brýka. Počkej, já si musím dát nějaký rychlopálný, jinak nevím. No je to těžší, ale dá se to, hele. Oh, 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 oh. Jau. Ty kráso, ta jede, co? It seems like these floating stones mark places where the hive have weakened the line between our world and theirs. That all the weird magic they have out here comes from sources like this. Jo, něco rychlejšího. What? Přesně do rány Seamless. Ale dává tohle 60. Rodejnice jedna. Dělej! Přebeští tu. No, pojď! Guardian down.
To snáte. Jo, já tady budu... Sorry. Bych měl něco dělat, že jo? Naši berlu mrazilku. Máme utíct prostě, no. Tak kudy, jako? He? Co? My jsme něco neotevřeli? No, dělej, otvírej boty, nebo co jsi. Dělej! Ty vás za 300? O 500. What? To jsi zrovna. Nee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 
Takže vybrat nějaký. To je něco. Hele, já půjdu s těma ohnivejma, kámo. Okay, co tady mám ještě? 79, ale to jsou, nejsou samopaly, tyjo. 24. Zápalný, sice není moc silná. Co je, ty už jsi zase mrtvej? No víš. No to na něj nefunguje. Tak, co tohle, kámo? A pryč. My už můžeme utíkat, takže to je aspoň něco pozitivního. Oh. Je imunní proti ohni, no dobrý. Dobrý vědět. A co proti tomuhle, kámo? No bych řík, že... Imuní. Rumuní. Jenom úzko, k čemu mi to je. Ty vole, já jsem tam měl, co jsem to tam měl za gany? Těžký? Kde mám tu ganu? Launcher. To je troll. Dobrý, dobrý, zalezej. Tak. Já nemám do toho náboje, super. Au. Tady proč tam nejde teďka Ečko? Jsem proti všemu imunní? Kropěně! Maminko, aha. Pojď zpátky. It seems like these floating stones mark places where the Hive have weakened the line between our world and theirs. Yet all the weird magic they have out here comes from sources like this. 49. No tak. Nic lepšího tady nemám. No. Dobrý, ta je dole. Pojď ty čarodejnice jedna. Tohle jí dává za 110. Mrcho. A pryč. Jste hoši. Wow, tady je další někde. Ne. Tak, pekni ty dveře, než přijdou. No oni právě přijdou, víš. A už jdou. Jo. Ty vole, mě nejde ultina nic nebo co.
chvíli asi zabere, koukám. Lorde! Ne! To je vůl. Můžeš utíkat. Vy tam bydlej a nic nevidím. Ne! Do prdele, musel jsi teďka chcípnout. Já nevím, proč jsi chcípnul ty. Protože jsem to tam zabrzdil, aby to mohl tam otevřít, že jo? On by to otevřel, nemusíš tam takhle pikovat. Jo, já tam nepikoval. Tak jdem. Jo, trefš se do hlavy, když po tobě šel, že jo? Lešlo. No, našetři si ultimátku, nechci až na konec. Já ultimátku nemám ani. To je F-ko. Tu no. Si šetří taká ta... No já to taky ještě nemám, ale potom. Ty vole, hajzli. Počkej, tady bylo, že jim můžem vidět. Jo, už to vidím. Tam trošku pomůže, pojď. Čarotka. It seems like these floating stones mark places where the hive have weakened the line between our world and theirs. Yet all the weird magic they have out here comes from sources like this. Oh, ne. Zachraň mě. Tak pojď. Jo, ty nemůžeš, viď? Já uhořel. Au. Tam z toho náboju, jako. Je ta potvora, ty vole. To prděl. Pardon. Oni sundat ten štít není zas tak těžký, lehký. Ne. No, ti zaleze. Pak vyleze. Kde seš? Jo, tady. Do hlavy, do hlavy. Já se snažím. Guardian down. Ah, za 110 dostala potvora. Zachraň mě. Tak do prčic. Tak. Tak a teďkon... Teďka ta zábava. Jak to udělá? Počkej, něco jsem dostal. Tam RPGčko. Další klouk, no, tak bacha, nás neodpal. To nejde. 179. Pojď střílet. Moment. Ty jsi to otevřel? Já si půjdu k zemi, kámo. Fuck. Já jsem na zemi, když tak. Jo. Já bych tě rád zvednul. That's it. Let's go. Tak a dělej, a jdem, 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 jdem. Já nevím kam. A je. No, a tam nevylezu. A to v prdeli. A jsem down. Utíkám. Nebudu čekat, utíkám. To utíkej. Jo, mission complete. Quest. Máme to hotový. Jdeme si vybrat odměnu. Well said, sir. Come on by when you can, Guardian. We'll get a look at what you got. Energy zbraň. OK. Tak jdeme za sirénou, nebo jak se za tou čarodejnici. Vem. Co? Hele. Další gana. Bude lepší. Kat.
184. Nice. 23 to prodám. Čekaj, kdo ty seš? Ty seš furt vevnitř, veď? Jo, já jsem vevnitř. 169 boty. Tohle prodáme. No. A teďka bych se možná mohl portnout, ne? Už to mám splněný. Jo, můžu za ní přímo. Jdeme k ní. A fast travel. Nemusím běhat. Jak tady byl malej questík taky zase. Všichni si budou myslet, že se jmenuju Premiéra 2, ne? Ne, to pochopí. Luding. Ruda. Oup. Tak pojďme. Zasloužím si to. Welcome back. I had Holiday look at the data you pulled. Okay. She says somewhere on this tub is a methane reactor, untouched since the Golden Age. The wave generators you restored cover our critical functions, but the more systems we bring online, the more power we need. If you can find that reactor, we'll finally be in the green. And maybe, just maybe, we can get a little rest. Artilogy 200. Ale já si nemůžu vybrat. Vyber si 4 odměny, které odemkneš. Jo, mně chybí ještě kousek, tyjo. Do prčic. Raketovej launcher. Mobilní hunter. Tyhle, já to nepozbírám všecko. Legendární šárny, jo, jasně. Musím mít 10 těch varlát, pak šárny, těch mám 6. Jak si tady nemůžu z toho vybrat nic. A omezená gana, která je těžká. A je adaptivní rám na ty zbraní, no. Hold, no jo, to nevadí, počkej, tebe chci odejít. Takže, máme nový quest. A ten je tady. A můžeme tam rychle cestovat zase. Takže sbírat. Vardy, šárny a všecko. To už je půl devátý. Ráno nebo v noci? Jo, jdeme po hlavním. Zase bude nějaká hladina. Jsi někde loudáš? Wow, ty vole jsou vidíčky, že se smejdi, já si lehnu, kámo. No! To nevadí. Ale hlavně, že jsi dorazil. Je prý, aby jsme se nenudili, že? Tady jsou varlata, pojď si vzít. Doporučený 220, tak jsem zvědavý, jestli to dáme, kámo. Kam? Ten quest. We need you to get in there and cycle the power. That should clear up the noise and restore the core systems as well. 220 říkáš, jo? Jo, ukázalo se mi to. Circle, dva kruhy nějaký. Dobrý. Za minutu nám přistane někde, ale nevím kde. Tady přímo. Jseš. Tady byl event, ne, jsem aktivoval. Tady je. Něco ještě. Nahoře. Jak se dostanu nahoru? Kudy to nejde? Já čekám na ten event. Jasný.
Já už jsem u toho blízko. O, tady. Ne? Já vím, kde to je. Potom. Shipping manifest. Looks like they traded frequently with a settlement. Jaký dva terminály mám najít mezi tím taky? Way out there. It's called Hyperion. Ale ten kampaň. Viděl? Mezi tím. Cycling power. Let's find the other one. Ještě jeden. Na to stihnu. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A teď to na něj všechno spadne. No právě. Já se za chvíli připojím, já to potřebuji najít. To je snad na opačné straně mapy, ne ty vole. A už bych to měl mít. Někde tady to je. Pojď sem, kam letíš? Auvaj, sushi. That's two. Devices that require multiple separate activations. Aren't those, you know, really dangerous? Did I say the reactor was safe? Here I was thinking you liked us. Ah, oni jsou jim unikli. Takže říkal, že má nějakou důstovku. Ask me how I know. It's because I trust you to survive, Commander. All right, with those terminals refreshed, we've pinpointed the reactor's boot up console. Light them up. Looks like a ritual. Deny their objective, whatever it is. Ah, to jsme v prdeli teda. Mám nějaký reaktor aktivovat. Nebo co? Ubránit, jasně. Meč na ně funguje. Ne. Na ty potvory ne, já jsem mrtvej za chvíli. Kurde! Teďka víš, už to funguje. Teď potvora. Tvoje, tady byla jedna načata. Musíme hlídat obě dva kruhy, víš? Jo, no to je docela sranda, jako. Já ho neuhlídám. Nemůžu běžet nic. Tak Lord nebo já? Asi já. Ty vogo. A za to dostaneme hodně XP. Jo. Tady jsem. Ty krása, všichni po mně, a všichni po... Ty vole, já přes ten bordel vůbec nic nevidím. Už není imunní. To chce pryč na chvíli. Fallen depend on their servitors to provide a substance called ether, but this one's been picked clean of ether and abandoned. Heal. Kde jsi?
Ty krása, tady je to veselý jako, viď? Mám down. Kde seš? Když seš vzhůru? Říkám one down. Jo, takhle. Už chybí jenom ta jedna lítací. A máme na to 23 sekund, no to je taky dobrý. A už není. Ty vole, dělej. Honem. Tak po ní střílej. Teď se snažím, oni krajou hajzli. Ty vole, kousek jí ty mrše. Je dole. Teďka to nejhorší. Vidím. Nice. A je tady další. Další polovina, jdeme na to. Tak co, už jsi šimuní, mrcho. Wow. Pavat, podívej, rozsekaj. Mají mě rádi. Bombičky. Dobře. Au. Jo, dobrá. Ne, ještě minutu. Dělej, utíkej. Tě je revive možná. Tam běžej, hoši. Musíme jí sundat, ne? Jo. Já se musím nejdřív schovat, ale. Dělej přebyto. Tohle je to jako kdybych na ní střílel blechama. Au. Ty krásu. Au. Je to. To je pěkně dotěrná ruka. Sorry, nemůžu tě zvednout. V pohodě. Kaput, kámo. Event je kompletní, paráda. Teďka si jdeme vyzbírat odměny. Tady pojď do toho, do kouta, pojď. Na. Ale ty shardy asi nejen tak nenajdem. Tak, F1. Tady by mělo být ještě jedna. Mám nějaký nový věci. Za to mi to nestojí. Tohle někdo do mě kropí teďka. Je Lord? Kde seš? Oh! Máme tady nějaký pozůstatky od nějakého Snejda. Hajdle. Já ani neviděl. Tak. Nenechá mě ani převléknout, že jo? To asi ne. 180 boty jsem dostal. Takže toto prodám. Dalšího nic. 179 to mám nasazení cloak. Co tady máme? Jo. Já už mám 17. Se něco žene, hele. Když se zase něco děje vevnitř, co jsem? Kde?
Tady jak jsme byli před chvíli. No tak se tam zrodili akorát potvory. Máme tady malýho lorda. To dáš, ne? Jo, snad jo. Když mě nedojdou náboje, tak jo. Za 400 jsem udal. No tak, hochu. Hup. Uj. Teďka mi to ještě ukazuje nějakou mission. Někde, poblíž. Kam mám běžet. Jo, enemy of enemy. Alkane dust. No, varlata můžem dostat. Co tady mám novýho? 193 boty, mám už 182. Já nedostal jsem nějakou gunu dobrou. Dobře, já. No, na primárních mám úplně takový slaboty. Dobře, já jdu na waypoint, co mi to ukazuje. V tom právě běžím. Ne, mezi tím mě budou prudit. Škrt kudy, je tudy. Light to dark, najdi lokaci, jo. Ježíš, budu hampovat. To jdeme na věž. Tam bude taky veselo. Je úplně jasný. Wow, to je, není to fotbalový hřiště. Teďka nahoru. Debil. Spadnul. Jo. Jo, žádný loadingy. Lasty. Tě nestihnu doběhnout, že ne? Stíháš. To je mission. Pojď sem, kam se zdávoluješ? Tak? Jo, blbec, jsem si skočil dolů, ne? Aha. Okay. Joj. Je tohleto veselý. Páni, máni, ty vole. No tak to teda nevím, kámo. To jsme pěkně prdeli. Oh! Ahahaha, bacha, máš tam robota. Nebo co to je? Godzilla? To bude Godzilla. Tak jo, jdeme na něj. Ne, už jsem zase dole. Epický zabíjení. Epická smrt. Jo, taky je tady potřeba 220 a my máme 180 něco, že jo. No aspoň, že můžeme začít tady. Ahoj, Yoshi. A dost. Díky. Bylo mi ctí, ale příště to neskoušej. Tak vylez. Je dobrý je dělat na dálku, ale když to ono to nejde. Uf. Počkej, ale možná že jo. S tím trošku vyčuráme. To snipe píš, jo. Jo. Oh, zase.
Zase ta samá loď mě sundala. Ale já tam nechci jít dovnitř, chápeš? Budeš muset. Ne, mě zabijo, se to zavře, ne, nezavře, super. To se nezavírá. Dobrý, tady jsme krytý, pojď. A že musíme doběhnout tam, tak já tam doběhnu. Jo jo, potom budeš hrát, neboj. Ahoj. Jo, mu to neber, jo, bere mu to. Já to beru povzdálí, ale máme tady tři skvadry. Nice, jedna noha dole. Teďka bych potřeboval vidět na to další. Jelej, přebíjej. No už je, už je zase na nohou. Pre je imunní. Jste za blbost. Já jdu dovnitř. Či kousek. Už keksni. Ještě ne, jo už jo. Už jsi dál? Jo, ale máme tady ty mrchy. To teď trošku složitý, kámo. Oh. Jsi dole, že jo? Teďka jdou po nás. Ne, nejseš dole, super. Musíš se hodně krejt. Já jsem schovaný. No. Musím přestat, až přestane pražit. Oh, teďka jsem dostal za 80. Cože, ty bys vám buzoce? Oni se léčí buzoraní. Které jsou na mají, kdyby se posil. Jo. Že se léčí. Jo, slyším. Dělej, healuj. Já se taky léčím asi, ne? Já bych chtěl mít tu jeho gunu za 300 nebo kolik to dává, tyhle. Au! Prej perfektně. Tak schválně, jestli neskápnem. Ty jsi zavydal? Jo. Ahoj Lorde, tebe se moc nebojím. 110. Nechal jsi tu varlata, nevadí? Ježiš, další. Tu vím. Ajej, ajej. Je něco velkýho. S tou snajpkou to ještě jde, že? Oh. Dělej volavku, já ho budu zabíjet. Nebo opačně. Já na něj nevidím. Oj, oj, hoši, vy jste se na mě spikli, že? Počkej, co tady mám pro vás dobrého? Co? Tady něco lítá vzduchem a to není dobrý, asi to bude puch. To je dobrá. Tak, pojď. Uchází nábor. Jo. Au. Jsme na tom podobně, kámo. Aj! To orga sundal. No právě, ten dělá největší neplechu tady. Už má... Už má... Už má... Čtvrtku. Já nevím, odkaď to lítá, ty vole. Tady po mně střílej nějaký rakety, no jsem down. Zmeci lordi. Hlavně to vydržkám. Jip.
Já to nejsou rakety, ale to dělají ty lordi. Já se postarám o toho, až přestane střílet. Já vím, že to dělají oni. Ale dostaň se k ním, že jo. Nevíš, kde jsem. A, už víš. OK. Už není. Dobrý, teďka máme ty lordy, co? Jo. Já taky moc nábojů nemám. Enemy zbraně, tady je nějaká zbraň. Třeba bude dobrá. Počkej, já něco prodám zase. Tam z levý strany čisto. Čtyřku prodám, brazilka. Jo. Tak už jsem bez návů úplně. Aha. Pic! Ale vidí mě. Není slepej. Víte, co to tady je modrýho, tyjo? Au! Cloak! A je tady ještě další, velký. A F5ka, energetická zbraň. Dobře. Jsme to zvládli, nebo jak? Myslím, dal jsem toho jednoho. A kde jsou nějaký looty, odměny? Ještě asi ne, co? Au! Au! Odkáď! Ne, zrovna došli náboje. No a zmizla mrcha. Tak, už to neskoušej na nás nikdy. Nikdy přijíšť. Jo, tudy. No, jdeme si užít další... karamba. Jo. Jo, já nemám katanu? No proto. Paprikáč. Tady to není. Máme najít reaktor, konzoli na reaktor. Tak, snad to říkám správně. Mhm. Je, vysavač, vezmem si ho domů, ne? Budeš nám vařit, co? Neodpovíš? Tak cipni! To jsem si ani nevšim. Jsme v té lokaci. Mhm. Jo, hele, koukej. Ahoj. Ahoj. Kde seš, ty vole, oni lizej. Jsem mrtvej zase. No já to říkám, já to nemám říkat, že jo. To je doporučený 220, no. To je naše připojení do zásuvky. Jo, ty. Ještě 10 sekund vydrž. Dobře, to je granát hustý. Díky. Jak zařval, volal asi domů. Jo. Hele, další varlata, pojď. Čau, leši. Jsou easy? Pokud se trefím, no. Ahoj! Oooo, nešit. Ne! Tohle je jich tady mraky. Pojď, teďka mě můžeš zvednout. Díky. A je. Vzpomínáš si? A dolů. Počkej, jdeme hledat. Já už něco je to za misi. No, ale tentokrát je třikrát vyšší. Jsme hráli spolu. Jo. Huh. Golden Age safety checkpoints.
still operational. Jsou silnější a všecko. To je podle levelu, ty jaký seš, no. Gross and confusing. Aha. Co? Lordi, hele, náboje. Žena. Ne. Počkej. Máme něco od... Jo, tak pojďte, hoši. Počkat. Teďka to trošku nechápu, nemáme jít někudy jinudy. Je to jiný. Koukej, jo. Připrav se. No. Jo, ty jim otevřeš. Hey, look who it is. The captain. Aha. It looks like he's stuck. Too bad. Don't jo, budeme celo. Wake up that reactor. Guardian, down. Už je po veselu. Jsem veselý, když jsem na podlaze. Tak jo. Teďka pustím toho malého pozemšťana. A já si dám malou pauzu. Proletím se galaxií. Čau, Kejto. Čau. Co to mám dělat? Vystřílet všechny tyhle potvory. Ty něco jíš? Jo. Jím a hraju. U mě normálně. To stíháš? Jo. Já to stíhám. Já taky. Skovat, tak. Oni se spawnujou, jo? Au. Tak se podívám. A kdeš? Já jenom... Co tam děláš? Jako kam, co mám za itemy, tohle to nechci. Můžem. No to já nechci snipu, jak se to dělá? Máš zbraně, ne kulečku. Ne, to nechci. Golden Age safety checkpoints. Still operational too. Ani jednou jsem zatím neumřel. Zas otevřu. Teď otevřu já, jo? Za chvilku. Ne, já jsem omylem střílel toho. A co to dělá? Teď. Hey, look who it is. The captain. And it looks like he's stuck. Too bad. Nice to meet you. Don't let him distract you. Wake up that reactor. Not wrong, it's the Ricky. Děkuju. Kdo to je?
Uzechnu kamerat. Co se stalo? Proč já nemůžu to ještě? Jste v kleci. Aha. A to ani nejde vyletět. Aha, už teda. I can see the reactor on heat scans, bright and clear. Well done, Guardian. Now all we have to do is get to it before the Fallen do. Should be easy, right? Co? To bylo rychle. Jsem zapomněl vás vítat. Jsem zapomněl. To bylo zpátky, OK. Jak chci důž? Chceš kolečkem měnit. Dej si mapu, abys viděl tam mapu. Tak. No. To označ. Jenom tak jak knout? Jasně. Tam máme jít. Jo, jít to. Já jdu zpátky, ne? Tam už byl konec mapy. Já to nevyletím, jo. Kde je Kyoito? Jsem tady už. Co? Aha, tam mám. Tam je ještě, kde je? Tam? Jsem? No, pokračuju. Nechoď do trávy. Tak to jsem mohl jít. Mě to baví skákat, nevím. No tak neskákej, když to bylo třeba. Pojďte. Já jsem skoro to zvonil toho. Já na toto nemám nůž. Já na to nemám to. Náboje. Thanks to you, the reactor is online, and we know just where it is. Dropping coordinates now. The problem is that Fulk has been one step ahead of us this whole time. So we do this fast. We've got this, Commander. Sam? Ho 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 ho! Tam ti jo. Oh, shit. Na, jak to? Jo, já můžu se spavnout. Ono to,
se. Aha. Už neudíká. Tam stojíš. Tak se pro něj dojdi. Proč? Jdi za krytem. Aha. Guardian down. Holy shit. Kde jsi? Kde jsi, Kilito? Mrtvej. A kde se spawneš? Jo. Já je nemůžu to schovat. Jo, aha. Kdo se ty koulo? Koukej na strop, koukej přes tebe okolo se. Jej. Kde? Tady máš šipku, ne? Už tak pomalu jde? Protože chce. Jak se to dělá? Proč je nejde? Cčka. Bacha, tady se zase neukládá, jo? Dále si mají zvlášť, než můžu. Já ne, je nemůžu najít. No máš na minimapě, jak jsi. Stavit bariéry. Povej se. Troštípat ne, meď, on je hodně zdravý. Kde? Varlata. A je to? Varlata. Já to víš, že jsi tě slyšel? No tak jasný, že jo. Že teďka je slyšet úplně všecko. Kam mám jít? Jsem? Oh oh, vydali spawn? Ne, umřeš a jdete znova. Tak to nechci. A basta. Můžu sem? A co tam budeš dělat? Ty kraj prostě. Jej, to jsem kraj. Aha, čarodejnice. Zalez. Zalez.
Kde je? Na hlavě pokud. To ne, ne, ne. Na ten květinač tady třeba se spolu. A kde, a jak se to skočíš? Kontrolem, ty. Jako Cčko, prostě úplně stejně. O, co to bylo? Ne, něco se skutávalo, podívej se, jestli to tady je. Náboje na mě. Já bych sem si ho vzal, ale to je jedno. Co? Jo, díky. Pohodě. Ale ta hudba je epická, tyjo. Takže jo. Jaká, já ji neslyším. Jo, no. Jo? No. Dobrý, nezabije tě, to můžeš skočit. Kdy to tady jsme ještě nebyli? Na, na. Něco se tady musí otevřít, možná na tom na tom pilíři. Ne? Ne. Co to dělá? Střelí do řetězu. Hele, lasery. Jo, střel. Vždycky počkej. No. Tady musíte přes ty lasery asi. Tady. To všechno vybuchuje. Couvni, couvni! Ještě? Couvni dozadu. A střílej do těch vok. Aha. To už nemusíš. Tak to jsem nevěděl. Vždycku práci musím dělat do tebe, Kirito. No, no, no. Destiny. Já si pamatuju, když jsem to nevěděl poprvé, tak jsem do toho vlítnul ani. Nedle a rajdu. Co? Nedle a rajdu. Já to ne. Jo, vidíš, já jsem chtěl dělat toast, ty vej. Ne? Proč nemluvíš? Prvý. Soustředím se, ne? Pomoc! Pomoc! Kde? Mám ho. Mám ho. Ouch. That had to hurt. Tak pojďte. Ale tady někdo nahoře. Wow. Nazdar, kámo. Nazdar.
Dík. Pohodě. Watch out. No, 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 no. Ty tašku pomůžu. Ježiši. Bouchací, ne, utíkám. Kde? Kde? Tak se podíváme, kde to jsou. Ježiši! Ne! Au. Děkuju, pane. Pohodě. O! Tak jsem sám asi běhat neměl. Bože, škoda. Než jednou Ježiši a než odstůl. Co to ještě nenašli? Ježiši. Nečelím to. Chtěl jenom do toho oka, tam střílí. To má být? Nebo aby to nejde. Víš? To je normálně, ale nikomu. Na druhé straně to je, víš? Aha. To se trefí. That had to hurt. Guardian down. Bouchací potvory, OK. Aspoň jsem tě zachránil. Aspoň jsem tě, ne, jsem tě. Teď to bylo divný, že jo, kdy to? To. Že? Hoď. Hodně. Je mrtvol, ale letí už tam na někom nahoru. Fakt? No. Co je toto? To je bomba. Takže je rozsadný. Řekni Masterovi, že tyhle, když rozsekneš, tak když vysekneš tyhle ty, tak... Bouchací, tak umřeš. Tak umřeš. Počkej. Co dělá? Se taky vysmrkat si. Kdy to počkej na něj, jo? Au! Ne,
Co se stalo? Ty 18. Já tě vidím, kámo. Nevidíš, jo? Co nevidím? Šš. Teď potichu. Nezvedej mě. Bo zadám dostat. Tam se běhnu skákat. Vydrž ještě 6 sekund. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Nespawnuju se. Aha. Já nevím, kde jít. Jo, jsem tu. Ty. Sloan, why do the Fallen want the reactor? Da. For ether production, probably. They hook up a big servitor to it. They double or triple output. Why do you ask? No reason. Oh, whoa, whoa, whoa. Pozor, bouchací. No, zůstaň tam schovaný. Bože. To jsem neměl stát. Ne, no. A víš cestu? Tak když tak chvilku počkej. Co děláš? Kdy to? Já už jsem pak. Kde jsi byl? O, za hlavičkou. Jsem dávej nejdřív tím fialový koule, jo? Jo.
Velký. Pořád žvejká něco. A střílej jim do voka, do toho fialovýho. Jo. A dáváš největší damage. To říká se jo, ale to říká se větou. Ano. To není věta. Na granáty, hajzla. Tam jsme za. Tak je sundáme. Dobrý. Z těch vůku počkám, nemám? No nečekej, normálně vždycky vystřel, ale zalez. Máš málo HP. Tady jsou hápka. Ne, za to bude expu. Down. Já vím, kam jdeš. Kámo. Já to hraju už trošku delší dobu. Dobré, to bylo hezký. Why do the fallen want the reactor? For ether production, probably. To je střílej takhle z dálky, no. To se nedá nic dělat. A se dá! Pojď sem, tady se vyhluješ rychlejš. Kdo ti, kdo to udělal? Bacha, za náma. Dobrý. To vůbec... To vůbec nedala. Acha, záda. A jo. Oh. Sunday je nejdřív. Je tu ještě jeden? Ne, už žádný, byly jenom dva. Zase. Pojdám tuhle tu stanu, jo? A ty střílej do něj. Ty jsi zas dal? A nechci plitvat tuhle z tu solnu. Já jdu střílet po něm. Oh, tak ne. Tak ty mu bombičky, OK, dej. Ležím. To se nemě dělá. To heal. Ježiši. Dobrá pozice.
Za dlouho se zrodíš? Za 12 sekund. No, tak. Už ho potřebujeme to dát. Co? To? Co? Bacha, bacha, utíkej. Nemůžu. Nech mě, nech mě, nech mě. Ještě kousek. Jo. Nice. Máme to. Tak se koupnu do inventáře. Mě si dává inventář. F1. Proč? Můžu si vyměnit to? Ne. Tam nic lepšího není. Tak co si o tím... To mi vyhovuje. O. Oh. No to se zatím nebudu potřebovat. I can't believe that captain's still ahead of us. He's much cleverer than most of the captains we've met. Well, I say met, but you know what I mean. Kdo jsi? Vá, co to je? Nice. Remind me, do we like the Hive or Fallen better? This captain gave us a good run for it. Not a lot like him out there. Let's get Sloane her reactor. Hey Sloane, guess what we've got? Is it a methane reactor? I believe that was meant to be a rhetorical statement. Yeah. Anyway, you're bringing it in. I look forward to it. Oh, it's a sound of stuff. Já jsem taky něco dostal. A teď táta, jo? Mhm. Když se dala tady umejte Itálii, se pak umejte. Tak rovi držte. Jsem spěl. Doufám, že se vám to bude líbit. Jdeme dokončovat, pokračovat, co máme za mission. Mm-hmm. A my za tou ženskou zase. Opa. Fast travel. Fium.
To je doba, než si tam člověk dostane. O, děkuju, děkuju, děkuju. Pavle Poláku, děkuju ti za sub. Vítej k nám do rodiny. Až tak, jo? No jo. Až tak, jo? Jo, jo. Guardian, thanks to you, our power shortages are just a bad memory. Between the wave generators and this reactor, we're seeing systems light up we didn't even know existed. Power. You brought a little bit of the golden age. Nice. Oh, já mám lepší meč, lol. A 19 level. No, ty legendární shardy asi nenajdu. Tak jo, zkusíme nějakou malou mission a ukončíme to. Okay. No 2,43 hodiny určitě budou stačit lidem. Ještě ve full HD, to je v HD, mám 19, jdu se podívat, co tady všecko jsem dostal. Fractures, takže frakty. Let's get this done. Defeat. Hele, 202, asi to epicky vyhodím. Pacifickou no, teď jo. To 194, 195, pojď. Teďkovi. 153, 170, 194. A já mám, jo, takže jde tohle. 186, ty máš kolik teďka? OK, report. Čekrát, já mám teď on 196. 188, ještě by to chtělo nějaký pořádný gany. 189 zbraň, 190 kusy beru. 189. Mám meč, který má 230, tohle prodám. Jo. 155 prodáme. Máme materiál. Tohle prodám. Ono je to taky podle zbraní, že jo? Že nejspíš nejspíš bych si měl něco nechat, ale na co, že jo? Tak. Běžný. Ale ty ghosty by mě mohly padnout. Damager, štít a... Dá se snad to ketchup. Tak si běž omýt talíř. Šup, teplou vodu. Hrnky tam napusty, kápni tam trochu pod sem. Pořád po nich mít nejde. Ne? Tak jo, 189 jsem pod levelený, ale to nevadí. Něco tady vybustím. Lentár. Letár, nebo jak se to vyslovuje. Okay. I'm glad we have hunters like you for the long patrols. Makes me feel better. Kvěčkem blinknout, zvracet, anebo deadshot. Poslední rána? Co myslíš? No, to by... Máme poslední ránu. Grove Plinster. Guardian, we're reading some odd fluctuations in our scans. Dobrá. Gravity waves. Small for now, but amp them up and they'll rip us apart. I've got three locations where the waves are strongest. Sending you coordinates. Nějaký tři gravitační vlny máme ustát, jo? Tyhle, teďka se vymotej odsaď. Takže jdeme po šipce. Už tam asi stejnak seš, tak proč ti to říkám, že jo? Did you hear that? Asi tak, no. Ale asi zkusím dát, dáme na závěr PvPčko, co ty na to? Jo, my jsme mohli, že jo. Dobrý, tohle si necháme lidi, teda, tady už je doporučený 360 a já nemám, já to ani nestíhám. 360. Jo. To bys měl power.
To bylo za tisíce. Vyčistí to. Já to mám tím. Jazykem. Jako děti jsme to dělali běžně. Je, ty už ses odpojil? Hodně nerfno ze zádu, tak jo, já jdu za tebou, dáme nějaký... Amanda's grabbed your data and is mapping the source now. I don't know, to je ten malý questík, tyjo. Jo, jdu docela rychlý. Siren song. Questík a půjdu domů ťáku. Tady v tom. No. Jo, ať tam vomej zacpeš dřez, napusti si teplou vodu a vomej nádobí v klidu. Siren song. Search for the source. Hele, najdi source. Najdi, nevím, source. Teď najdi a seber. Jo, a najdi source. Source musím sebrat. Hmm. Jsme stejný levely, lol. No jo, jsi to nějak dohnal, co? To se dělá, Masterovi. Po? Vasera se zde nezeptal, můžu být Vasera větší level. Jo, no, vlastně můžeš. Hm. To je fér. Ale mě chybí do 20 kousek, tyjo. No mi taky právě. Kolik? Tak 1%? Nic to nebude. Okay. Tak jdeme zničit tu sirénu. Jo. A pak jdeme na mulťák. Je pak je potvůrka. Hej, Bouklej! Nice. Kde seš? Tě nemůžu najít nějak. Ty vole, ten se tady protočil. Dobrý fight. Ty fidu, je. 20. Jaký obou sebe, to počká na tebe. Jo, ale já nevím, kde jsi, já tě nevidím. Bohužel tě fakt nevidím. Jseš to zelený, že jo? Nebo já jsem to zelený? Jo, ty jsi Solarisu, jo? Nebo jak se jo, tam... jo. To se tam nějak musím dostat. Aha, tudy. Už tě vidím. Tak se tam někde čekni. S tou 12 bys to nedal. A 12 víš, že se nesmíš ani dotknout, jo? Špatný vchod a špatná mluva. O můj bože. Že kudy jsi ty nudy? Ale tady potíže, kámo. Bude horší se tam dostat. Jo, to je ta moje milovaná. Kde seš? No a jdi rovně, jdi rovně. Tak? No furt tam tudy má půjdeš. Furt spadný. Když bys šel jakoby po kraji, nesmíš spadnout dolů, jo, prosím. No, jdi takhle, pak se dáš teda. Kudy? Přes most. Měl bys si vidět velký most vzadu. Ne. Nevidím. Otoď se, kousek. No a jdi rovně. Jo, tak. Ne, za sebe. Otoč 180 a jdi rovně. No tady je brána. Jo, a furt rovně půjdeš. No i tady můžu jít akorát tak do zdi rovně. No tak do zdi ne, musíš to obejít a no, tam bys měl vidět most. Já už ho vidím, já jsem si ho nevšiml, to je no, odsaz. Tak tam čekám. Čekám. Takže mi to tam všechno sníš. Hele, ty tousty jsou ještě na zítra. Takže jestli máš hlad, tam je vomáčka a okřej si to. Čup. Sám bych to asi neustřílil. No to ne. Má tady 20. Zeran. No. A víš, že když máš meče náboje, tak to... Tak co? Tak to bude pomalu dělat. No tak většinou se to dělá pomalu. Když to uděláš rychle, stojí to za prd. Že jo, Kirito? Ale my se... No tak nemysli. Věnuj se jídlu a žvejkej. Uděláš, tady už jsme byli, ale. No lidi, jo. No, tak to bude o to těžší.
Já mám tu moji milovanou. Padla znova. Aj karamba, ne, tohle je moje milované, nemilované. Kde je ta sirena? Tamhle někde. Co to je za obvod? Mám novou. Dělej, už to přebyl. Oh. Heal. To je pěkně hnusná holka. Kde je? Tamhle. A Taši, budeš na Kaši. No vidíš to. Jednou jsem tě bašnul, ale splet jsem si tlačítko. Nový objekt. Tak ještě dojedem tohleto, musím najít the source. Nabítá to. Víš, jak se sklouzává? Ne. Co trlo? A jo? Ty vole. Takový... No, jak to máš vědět? Já jsem si toho všiml, když jsem zmáknul jo. Shift a tak. Tak omejím si ty smradlavý boty a všecko. Teď nesmrdíme jako děcko, hele, měli bychom ho... Já si beru toho... Oh. Paši! Obě v koši, ty vole, či tady ještě je? Buchací. Jo, dík za info. Varlata! Už je mám. A 110. To je moje oblíbená táto. To je snajpa, víš. Tak moje oblíbená. Rychlopal na... Jedem. Se líbí, když máš meč, že se to automaticky switchne. Tak, pojď hoši. Jdeme, jdeme zblízka, nebudeme poserové. Nehoj! Já jsem ti to říkal. Oh, oh lorde, oh. Lorde. Chvilku vydržte, pane. Ještě, že mi to meč dává ten štít. Jo. Škoda, že... Počkej, to máš rozbít? Jo. Aha. Nový objekt. No, za nějaký dlouhej, nevím. Prdel. Ježiši. Pojď zpátky, tady máš varvata, pojď, tady se můžem schovat. Kurde, je něco padá, nějaký hovinka. Tohle máme hlídat asi. Ne, zničit něco. Zase. Pojď. Kde seš? Ty jsi mi zdrhnula. Já jsem kluk, když už. Ne, nehraju za ženskou. To nevadí. Vaginu můžeš mít i za uši. Vaginu budeš muset, můžeš mít i za ušima. Jo, tohle tě nezabije. Tak. Au. Ale bolí to. Feeling it too. Hajzlo. Dejte granát. Co někdo říkal něco, že nebude platit nájem? Dobrý. Ahoj hoši, máte hobby, hobby v koši. Tyhle, když se mně připadá, my jsme docela sehraný v tom Destiny. Veď. No. A hlavně mě to strašně baví. Oh, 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 oh. Co je? To se tato potvora. Kde? Hey team. We've torn down the altars. Hello, team. No, then we got a problem. Those must have been transmitters, not the source. Rituals still going. We're jittering up, down, and sideways over here. I feel sick. Okay, co jsme udělal. Keep it together, girl. No, počkej, já tady řeším křeslo. Mimozemšťan řeší křeslo. Ahoj. Nice.
Triple kill! Že ty. To bylo jen tak náhodně, že jsem zamerčil. Počkej, tohle se dá ale rozbit. Počkám. Ne. Dobrý, můžem. Hned jak mám kat, hned jak mám zbraň na blízko, taky strašný. Jo, jak taky používáš. Ou, co to je? To se neboj, oni jsou hodný. Pojď. To je někdo další, já se nudím. Sloan. Už zase. No a neutralizace, ok. Kolik mám? Ty náboje se snad nedají vystřílet. Kde jsou? Ty krásně. A oni chodí z portálu. Jo jo. To je všecko, jo. Hala, vítací. Kde? To zase brzo zjistím, jo tamhle. No tak, potvoro. Kde seš? Ona se schovala. Ty! To je neschovalý se. No tak! Má to. Dobře, mě nechtěla prozradit, kde jsou další nákupy. Ou. Že ty. Jo. Ty seš hnusnej, víš to? Na nás. My jsme hodní. A, hnusný. Další. Pojď dovnitř, tady je veselejc. Klidnějc teda. Si vyndal, že jo? Ne? Dobrý, 96 jsme jí dali. O, oh, lordi! Nažarte se, hoši. He's singing like the crystal. Are they drawing power from each other? Dobře mi. Něco tady zmizlo. Whatever you did, it worked. My stomach thanks you. Got a wild idea. How about you send me that rock for analysis? Co tohle vytuješ? Počkej, tady jsem měl nějakou interakci. Jo, ty jsi to udělal. Uvedla, ne? No jo. Kolečko bylo tady, jo. To nevadí. All the tests I'm gonna run on you. I wonder how many pistons you can power. Sparrow thrusters, obviously. What about warp drives? Tak to byla voda. I'm sure I'm going to hear all about what Amanda will use that for. What were the Hive doing with it? Hele, dostali jsme, co jsme to dostali? Nedáha, máš 2 hodiny. Ne, 2,5 hodiny. Nedá, koukej. No jo, prosím tě. To 3 hodiny skoro ty. Takže, 203 nasazuju. No 190, a to poslední je co? 202. Já nemám co vyměnit. Počkej, to je stejný. To jsem toho moc nedostal teda. Tohle prodám. Máme materiál. Počkej, vidíš, abych se mohl podívat do inventáře, co tam mám novýho. Najdi kartu. Ne, jo, discard, to je prodat. Pardon. Dobrá, dobrá. Tak, můžem. Sirena Song Adventure. Tak kde dáš mapu, destinace. dáš. Dáš tu planetu. Počkej. Co se jmenuje? The Crucible. Crucible. No, okay. Dáš tam. Jo. Tam máme nějaký questy taky, koukám. O, co pak to tady je? Dáme, co dáme? Ty vole, řekni to, je to vpravo úplně nahoře. Kompetiv, jo. To smyslel. Hráč proti hráči, to bychom mohli třeba najít vlastní a dostaneme legendární kolečko. No vlastně. No. Tak to tam dej. Jo. Jo? Jo? Tak jo. Ty máš o 9 víc. Říkej. Co?
Už tam pustíš launch? Já nemůžu. Že to nemůžem odsadit, jo. Co ty za blbost? After access his activity. What? Jaká? Čeká se od tebe asi no, ty nějaký... jsi mrtvej. Jo, takhle. No, tak, tak, tak počkej, já se vrátím. Ne, už jsem naživu. A zkus to znova. Jasný. Jo, kde jsme to byli? Tamhle. Destination. Ne, já jsem spad... Jo. Crucible. Kruci. Nejde lauč. Musíme asi odejít odsaď, nebo tady máme ještě něco do nedokončeného, hele. Tak dáme mapu, travel domů. Jo, aha. Jo. Tady nevidím nic. Tak jdem. Tady máme. Tady ještě jedna. Jdem domů, jdeme k té jak Sluany. Jo. Dobrá. Tam se přeportujeme a pak to zkus. Na farmět. Jo, tady to jde. Takže nemůžeš být misi. Hm. Jo, dneska jsem si nějak blbě obarvil tý víčka. Kde se couráš a ty už letíš za mnou? To jsem byl já to, miminko. Jseš mimino, pozemský mimčo. Jsem tě adoptoval, ne? Tak si nestěžuj. A hotovo. To byl smoh být uštěkanej pes. Ty jsi mě předletěl, to není fér. Nestačí, že máš o 9 větší defense. Tě. O 9? Jo. Možná o víc. Ne, o 9. Mám 190, ty 199. Jo, 199, no. Tak to máš kvůli tomu meču. Ne, já mám helmu 192, kavice 202, tělo 203, boty 196 a prdel 195. Jo. To ten toaletní papír, co máš přes hlavu, jo. OK, takže. Varování. Monster blabla. Creep card, jděte. No a tak co, tak to mám v inventáři a co jako. Nejde to pustit? Ne. Ne. Počkej. Smašit. Tohle, jde to předposlední pustit, ale tam nejsou žádný odměny. Počkat, nebo jsou? Ne. Tak zkusím prostřední, jo? Prostředek, tam jsou taky ty čárny. Tup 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 tararo. Jo. Už je hra, lol. No to jsem zvědavý, jak to dopadnem. No to je taky. O 9, fakt že jo. No. Ale jak chceš si tam dát stejnou značku? Nemám. Jo, ty budeš mít později, co? Myslím vůbec dobrý. Máš v inventáři. Fighting leader, já jsem leader. Já vždycky si nasadím to nový a to... To starý vyhodíš? Vyhodím. A to se nedá prodávat, ne? Já bych si tam dal opičí mouchu, která vystrkuje prdel. To jsem dneska náhodou našel ve stickerech na tom, na pick artu. Měl být původně v náhledňáku půl kilometého. Nebo si to pletu, nevím teďka. Teďka právě nevím. Jej, to je mimo naší galaxii určitě, no. Jasný. Warpujem. Jsou zajímavý letadý. My takový ještě chcípáky. Jo. Přesně. Ale už to není daleko, když si to vezmeš. Hele, někdo se připích. On má lepší loď než my.
Mhm. Nakoupený stejně za eura na Amundsenu. Ty věda, přečteš to? Equinox. Breakthrough. Takže máme your jenom team. No, tak to bude. Jej, počkej, tady se bude hackovat? Jo. Ejů. To... Já na to nemám žádný gany pořádně. A už tady mám frajery. První smrt. To je ostura, jak prohrajem. Oh. What the fuck? Ty vole. 269. Damage, jo. Enemy deployed breaker. Defend. Ale zastavil se ho. 511 má někdo, chápeš? No tak to jsme pěkně v prv sečku. Hele, tady můžu mít OPčko. Your vault's vulnerable. Protect it. Ježíš, kde to je? No? Kde seš? They're hacking your vault. Pojď, ty vole, to je jako... Těžký náboje, vole. Už jsou mi k prdu. On tady na mě s brokádou a já na ním s tím kalašníkem. Vždycky jsem silnější než si já. Hackli nám to, no tak to jsme prohráli. Tak, tohle byste měli, milí lidi, na závěr. Ne, dělám si srandu, ještě bude další kolo. Ještě tři možná. No, musí to být rozhodně, nerozhodně, pardon. Au! Ty kráso! Breaker ready. Kdo jste zastaven? To je na to, že tam je ten 1,50. No. To bude ono. Já nemám čím hackovat, ty vole. Já se tam vlastně nedostanu, deploy. Back up to vault. Opponent has a breaker. What the fuck? Ze zádu, ze předu, zprava, zleva. Your vault's vulnerable. Protect it. Já se zapomněl, že tady to běhá samo, jenom to stačí stisknout a pořád to držím, ty vole. Co nejho masere, sundej ho. No. Je to bastard. Ty krása. A je. Opponents took your vault, so what? Keep fighting. Ty kráso. To je 511. Ještě jeden bot a asi vyhráli. Enemy has match point. Look them in the eyes and beat them. Jo. Je to zamčený. Já jdu spodem, nejdu spodem, jdu spodem. Co? Tyve, mám tady nějakou broku nebo něco? Volej moment. Doustovka zbraň, super. A tady nic. A ještě nějaký ability.
Jej, nice. Tak, hoši, co pak mám tady pro vás dobrého? Broku mám! Já mám brokovnici! Smrt. Je to zaměřené? Dáme. Ne. Ach jo. Je tak žalostné, když se musím na to dívat. Dělej. Jsem to hodil blbě. Enemy deployed breaker. Guard your vault. Ty kráso, hele, na blízko mu to sebere 80% štítu. Aj, někdo si jde pro... The line must hold. Fail here and you concede the match. Pojď sem, šmejde. Ty krávo! Není sorry, ale musím být s prostým mimozemšťan. They're hacking your vault. Tam doběhnu, tak jsem znovu mrtvý. Jako vážně. Can't argue that one. No. Your vault's been hacked. Tři body. Hele, dostal jsem meč? Nebo co jsem to dostal? Já dostal nějakou gunu taky, no. 219, něco těžkýho. Mám 200. Já měl nejvíc bodů, 2000 damage jsem dal. Ježišmarja, já 410, 13, no. 13 jsem jich sundal. Já jsem sundal 0, no, to nevadí. Takže, dáme si ještě jednu rychlovku, počkáme, ať dostaneme nějaký rank. Klesnul jsem na 39. Z 29. Už mám 201 dymič. Zase, vás, OK. Co mě poser, kozu. Kousek. A kolik máš to? 11, já mám 11,93 pod tou 200, já to u tebe nevidím. Já to tam taky nevidím. Ne, u sebe to vidíš. Nevidím. Nevidíš. No, to je škoda. To nevím, co je. Protože já to tam nevidím. No to je jedno. To je asi kolik ti chybí do dalšího levelu. To asi blbost, ne? Když ti to zůstalo furt stejný. Nebo jaký má poškození. Jo, to je největší. To je největší poškození, OK. Nevím, co to je. Třeba se to někdy dozvíme. Časem. Ale zase letíme do třetí galaxie, třetího světa. To víš. Jaký máš teďka rank? Ještě ne. Já mám, měl jsem 29 a mám 39. Co? No. Jo. Tak to nevím, co to má být. V tom kolečku mám 34. A nebo jestli je to nějaký levlení na rank, nevím. Nevím. Ale už by se mohli jako desmašit, tyhle prostě připojit. Máš taky poškrábaný sklo? Ne. Jo, využil z těch 10 dolarů do ty hry? Nevyužil. Ale já dám cancel a zkusíme to znovu. Jo, počkat. Teďka mi to ukazuje ještě něco, co máme udělat. Ale moment. Challenge. Kompletně odehraj 5 zápasů a dostaneš legendární blabla. OK. Mm-hmm. Ale to už bude lidi mimo premiéru. Jo.
Zabrzdi se. No, prostě zastav je, no. Ježiš, dělejte, chulimání. Jo, nebuďte sraby. Se nás bojej. Jeden plešatej mimozemšťan. A jeden pozemšťan, víte to? Ženská a nějaký UFO robot. Hele, už tam někoho asi našlo. No tak, gardi. Čo, dostanete bagetu? A nebude plesnivá. Zas lívli ho vada. Třeba bude hrát tady 5 zápasů, chápeš? Jo, chápeš. Ne, 4. Ne, potřebujeme 4. 4, jo. 4,5. Jak nemůžeme jet za svojí rodinou? To je minulá hra, stala fakt. No to jo, to se tam dostával rekta jak svý. Docela dostí. No protože já jsem měl 200, 511, 501, 509, 569. Ty, my jsme mohli dát, ty, na pohodu. No to jo. Jsem na to tak koukal. Ale oni nechtějí hrát? Kdo? Zda tak tam nejde. Já tam dám něco jinšího. Tak dej to z druhý, ne? Dávej to z třeba to. Tady u toho jsou taky nějaký questy, takže... Dáme quick play, tady to funguje stejně, anebo můžeme dát rumble zkusit. Všichni rumble. Proti všem. Tak to dej. Nemůžem, to můžu sám, takže, počkej, jo, tohle můžem, tak to první, no. Tady aspoň nebudeme tak dlouho čekat, ale je to 12 proti 2, to je 10 proti nám. Nebo nějak tak to bude. No tak to by byl masakr, ty jo. Ne, jenom quick. A nebo to je už konec pro dnešek, jak to tak vidno. Asi to dáme mimo stream. No, takže mimo stream, premiéra, prostě říkejte si tomu, jak chcete. Pokud to půjde, budu moc rád, že to sdílnete, že se projevíte tady pod komentáře, pod toto video, prostě až skončí a pište. Já si pak zpětně v nejhorším přečtu vaše průkazy a takové ty věci a udělám na to nějaký video. Nebo zodpovím to, než začnu streamovat nějakou hru, ale přitom při streamu. Takže pokud vás to zajímalo a bavilo, tak zase příště a přijďte. Čau, čau. Tuž, mějte se. Bye, bye.